7, 6, 5, 4, 3, položte auto. Start. Start povinul. Máte si v pořádku na to, jak zamluvaná ta dráha je. Mechanice rychle pryč z dráhy. Rychle z dráhy. Se to trošku urychlí, přeci jen čas kola není 30 sekund na tempu, ale lepší se dostávání na 19 vteřin na kolo. Startu se drhá dvojice jezdců, kterou vede Honza Záměst s japonským modelem Mugen. Za ním se slovensky vyhraje Ondra Kohánek a rovněž vyhraje Jirka Mater. Prosím, že se o trpělivost a taky trošku o klid. Po první minutě závěří na Kolánek, 2 Bauer, 3 Tamáš.